Und Sicko! Tschüss! Tak co? Dojelo to. A dojede to i zítra. Ty piče, to už musí, ne? Co smažíš? Bušty. Pečený bušty tam jsou. Ten setup byl dobrý, nabít baterku, víš si další náhradní v baťušku, to bylo dobrý. Použil jsi? Ne. Nemusel jsem. Relativně dost notebooku jsem motal ručel prostě. A si jsem to roztlačoval, no. Kolikrát? Jako ve stage ani jednou, vždycky jako na nějakých tankovačkách a tak. Koukám, že jsem to pěkně umyl teda. No se to tady nedá umýt. Ne. Tam je jenom na vapce, tam je pět čísel bláta. Tam blátí. Ale jako dobrý. Dneska ta stage byla jako docela rychlá, no. Samozřejmě, že tam byly takový jako nějaký motanice lesem a byla tam část, která byla uklouzená a takový jako kamenitý sjezdy. Ale můžu říct, že to byla jako mnohem větší sranda, když startuješ stay a jedeš a jako čas od času někoho předjedeš. To lepší je prostě jako ze zadu, než prostě když startuješ 40. a když ti někdo předjíždí, no. Pum. Pum, pum. Pum, pum. Tak jak se ti jelo? Dneska se mi jelo hezky. Až ta etapa se mi jako líbila, až mi vlastně jako bylo trošku líto, že nejedeš, protože se mi bylo jasný, že by se ti to dneska líbilo. Protože konečně tam byly nějaký rychlý úseky, to taky jako velký, široký, hliněný cesty. Třeba byly jakoby zamotaný i trošku, ale všechno to bylo hrozně čitelné, ty zatáčky, nebyly tam žádný takový nějaký vychcený vracáky. Ale samozřejmě to bylo nakombinovaný s takovým tím klasickým řeckým zamotaným, šutrovatým, no, nesmyslem. Jeli se nějaký věci, které už se jeli, takže tam už jsou regulárně vyjetý drážky v zatáčkách. Supercross. Jako dneska jsem to párkrát jako složil pěkně do drážky. To klopíš, to bávo. Že se dřel válcem vozem, jo? Ale pocitově ta motorka byla minimálně nakloněná tak jako v 60 stupních, jo. Jako asi nejspíš byla nakloněná tak takhle, jo. Ale pocitově to byl jako hrozný masakr. Byl tam takový jeden vtipný sjezd, který byl jako hodně rozbitej. Byl to spíš takový jako single track, fakt jako downhill, jak debil. Jsi říkal, že tam by ti to nešlo, protože ty sjezdy úplně nemusíš. Nesnáším sjezdy. A to bylo vtipný, že tam jeli tři za sebou a ten první se vyndal. To všeho všude byl nějaký mladý Slovinec, který vždycky jel přede mnou a někde to složil a já jsem ho akorát objel, že jo. Tak mě potom dojel, jak jsem mu řekl, ať jede, že jo. Jednou dokonce na mě mával modrou vlaječkou, ať mu uhnu. Tak mu uhnul, no tak jeď. A když to náhodou nesložil, tak přijel křižovatku o 5 metrů a otáčel se tam, pak mu to vtýplo. Říkám, tak na tebe čekat nebudu, až pojedeš, tak jsem zase jel. Zase se otočil a on tak jako pokorně jel za mnou, protože už mu bylo blbý mě předjíždět po 6. No a právě tenhle jsem to složil před těma dvouma, že jo. A ty místo toho, aby ho objeli, tak v tom sezdu zastavili, ne. A tam byla, že jo. Tam byl, si měl nějakou cestu, takhle tam byla, že jo, vymletá ta. A on byl jakoby při pravý straně a oni stále jakhle vlevo, že jo. A já jsem takhle vpravo objel takovým volorajdem tam. No vzal jsem mi tři tam nechal za sebou. To bylo jako vtipný. Ty stage byly jako hodně krátký, ona ta první měla jenom 80, pak byl přejezd pod speed limitem 30 km, který teda byl jako... A pak bylo další 80.
takže byly jako dvě krátké stage. Ale guma ti přežila. Guma přežila docela pěkně. A v té druhé půlce se jel taky hezky. Dojel jsem DRS train potom na konci, takový vláček tam jel, čtyřech, tak jsem je tam vzal. A samozřejmě všichni měli lehký a sluníčko je pěkně na hovno. Svítí ti, jak si chtěli. Strašně. Samozřejmě všichni měli lehký. Ještě si můžu vzít nějaký ty komický brýle, co jsou tam vevnitř. Pit Vipery třeba. No v momentě, kdy jsem je předjel, tak to začalo být z kopce. Byly tam takový ty vracáky s těma volnýma velkýma kamenama, který ten podvozek nějak jako neodpruží, přes který jenom tak hopsáš, že jo. Pomalejce jdeš, tím to je horší. No, a ty po těch 80 km, ona ta druhá měla 90 km, a po těch 80 km jako přeprat tu motorku do nějaký zatáčky. Tam jedný zatáčce, on mě právě hrnul před sebou. Ten jeden nějaký týpek na tý 3 pade, 4 pade. A já jsem to tam rval do té zatáčky a začal jsem u toho hřvát, ne? Kupé, a bylo jenom slyšet se zadu, jak se mi směje. No a samozřejmě, tyjo, jako kamkoliv na tom přijedu a přijedou tam ty lidi po mně, tak mě hrozně plácají po zádech, že jo, protože to vůbec nepobírají. Ty řekně hutututu. Hutututu, v tunel. V tunelu jsme se vraceli, tady Karpenisy a tady takový tunel, že jo. Což je součástí nějakého zkrácení nějaký cesty pod kopcema. A já jsem tam jel a jeli tam ještě nějaký další tři týpci. A jak jeli tím tunelem, tak to turovali, že jo, ty motorky. A já jsem tu besty podržel do toho omezovače, to udělalo hutututututu. A od té doby bylo ticho. No, ale jinak jsem to sundal ráno z nabíječky, tady jsem to roztlačil z kopce. To chytlo ráno. No tak já jsem to nechtěl startovat. A ono mi to, já jsem to nestihl neroztlačil, jak jsem to nastartoval startérem. A vlastně jsem najížděl tam na start až na poslední chvíli. Na startu jsem si to zase jako postavil na kopeček, aby jsem to mohl spustit z kopečka. A ta baterka to podržela, no. Jako ráno měla 13, když jsem dojel, hodil jsem ji na nabíječku, tak měla 11,7. Tomu se přes noc nabije, když tak pro jistotu prostě mám tu druhou v báglu. Má 12,3. No a když tak ještě pod sedačkou mám kurty, no. Já se jenom opnu. Jo. Chceš říkat, co jsi dělal dneska ty? Nic. Já jsem teď pakoval pokoj, když přišly paní uklízečky. Koupil jsem si šunku a sýr. Pak jsem zavolal Maxovi, pak jsem několikrát psal Maxovi. Teď mě dojde vyzvednout. A on mi ve 12.45 napsal, teď jsem vstal. Říkám, tak přijeď. Já myslel jsem, že přijede autem. Přijel na skutru. Měl helmu? Měl helmu. A já jsem si vzal helmu, protože jsem viděl, že zpátky pojedem na motorce. A ten malý magor si myslel, že ho nechám řídit, že jo? Teď si říkám, vypadni, řídím. A dojeli jsme sem a vlastně jsem tady nic moc nedělal, protože hned přijel Milan. Jsem si povídal s Milanem chvilku a pak přijel ty, no. A jinak jsem nedělal nic a zítra se začnu balit. Složím stan. Jako jestli bude sucho, tak složím stan. Dávalo by to smysl to složit, když to bude suchý, no. Ale víš co? Tady v momentě, já jsem si vzal kraťasy a krátký triko a začal chcát a začala být zima, takže tady je to takový... Psali nám fanoušci. Píšou nám naši fanoušci, že by chtěli vidět, na čem prej jedeme ten Hellas. Ty naše ludry. Ty naše ludry.
Tlustý. Tlustý, tlustý ludry. Takže uděláme bike check. Tak okej. Okay. Co uděláme bike check tvýho nebo mýho? Nejdřív tvýho. Nejdřív mýho. Tady je... Krasnice tlustá na tom na nabíječce. Ono se to dost těžko jako popisuje, co to je. Co to má v papírech? R1100 RS. Z roku 98. R1100 RS je silniční bavorák, silniční model. Jsem nedávno přemýšlel nad tím, co tam všechno zbylo z té původní motorky a zbyla tam převodovka, kývačka, kardán a klapky. A to je všechno. Tak začneme odpředu. Začneme odpředu. Je tam udělaná jakoby konverze na klasický vidlice. To znamená, že celý originální rám, který je dělaný na ten klasický obrátky tanlever, je daný pryč. A tohle je vlastně svařený trubkový rám, který je okopírovaný holandský Bert. A tím pádem tam jdou dát normální vidle. Ten, co jsou podle mě, původně to jsou jedno komory z nějaký dvěpade motocrossa z KTNky, ale nedávno to bylo u motomechanika na servisu a ten ty vidlice vysypal, takže tam to s tím nemá už moc společného. Takže tam jsou vidle, které jsou do specifikace Super Endura, aby to bylo nastromečkovaný na tlustou. Je tam 320-kovej kotouč, 30-32 mm pístkovej brzdič, který je dimenzovaný na velkou motorku, se dával na Super Enduro, na HP2, nebo na nejlepší cestovní Enduro, na BMW F650 GS. Dakar, ten je nejlevnější z toho, když kupovat zlatý z HP2 nebo ze Super Endura, to by tě položilo. Co je to kolo? Kolo je klasický motocross KTMácký, úzký teda, no. Tam, kdyby se to mělo stavět tak, aby to bylo ideální, tak by to tam chtělo tu 1.85, no. Tohle to bylo takový, jako že jsem zjistil, že mám ráfek prasklej asi tak jako dva týdny před hlasem, tak inzerce, Ostrava, koupím kolo, jo, mám kolo, jsou v něm nový ložiska. Tak ty nový ložiska se ani netočily. Co to bylo za značku? All Balls Bearings. Tak on mi to říkal, že tam jsou nový ložiska, že tam jsou All Balls, jak jsem říkal, tak to půjde pryč. Tak to šlo pryč a ono ani se na tom nedalo. A ten blatník? Blatník je z FEčka, z Husqvarny, protože je hranatej a sedí k té masce, tam se maska od Radeho. Na Supermoto 701. Na 701. Jsou tam od LSK světla, které jsou teď odpojené, aby nežrali. Ale docela to jako k tomu sedí. Tady je hozený prostě chladič, olejovej, velký klasický GSovej. Na který se moc nefouká. Který moc nefouká, ale má skvělou vlastnost, že se zasírá bahnem aspoň. Tady je nějaký plyn, italský. Je to už jako několikátá generace plynový rukojeti, takže nakonec jsem tam dal domino, zbavil se celých originálních lanek, ty tam jsou udělaný jináč. Co tady ten růžový tuning? Růžový tuning je, aby to tam drželo na místě. Já odmítám použít jakýkoliv jiný přepínač než bavorácký, protože spousta lidí se mě ptalo, jako, proč tam nedáš nějaký jako univerzální, nebo proč tam nedáš tlačítko. Ne, tohle to prostě to můžeš válet v blátě, můžeš do toho tlouct kladivem a bude to jako vždycky fungovat. To ten prostě univerzál, jako kolikrát jsi to rozebíral už na babetě svý. Babeta je italská, to nemůžeš počítat, no to jo, ale... teď už má KTMácký přepínače, aby to fungovalo. No. Roadbook je klasický F2R-ko, tohle je senzorový ICO, který mám jenom na rychlost, tady testuju slovenskou krabičku, která asi kdybych nejel na GPS-ku, jak funguje dobře. Tím, že to mám přeplíná na GPS-ku, jak v tom lese, prostě to
200 metrů sem, 200 metrů tam, to je tragédie. Tady mám naházené nějaký antény. Carbon fibre. To je carbon fibrový ty. Co jsme udělali den před odjezdem tady, karbonovej držák na naty. Na kontrolky. Tohle je ta Stella. To je Stella. Ta teďko nesvítí, ta teďko spí. Ona se občas jen tak jako zbudí. A jen tak se zapípá a pak zase usne. F2R-kový přepínače. F2R-kový přepínače, já je mám rád, já prostě rád jezdím páčkou, tohle je ten sekundární... Co tam s ním děláš, Neho? Vavor tahá žížalu. Co jsi říkal? Sekundární. Na to druhý ko. Jenom aby se tam prostě dali přepínat ty vzdálenosti a rychlost. Hydraulická, byť je to jedenáctka, tak tam mám udělanou hydraulickou spojku. Řekni jak parádně, co do toho lež za kapalinu. Jak to zrovna přijde, protože on je tam spojkový válec z 11 padé na onděnej. Ale já mám rád tuhle tu páčku od Wild at Heart, což jsou jeho Afričani, to je jako, mně přijde super, jak je ergonomická, protože prostě občas na dva prsty, nebo si ji vezmeš na jeden prst, jako, já ji mám hrozně rád. Já ji nenávidím, protože mě tady tím pindourem píchá do prstu vždycky. No, ale... Ale oni ty páčky samozřejmě dělají jenom na nějaký jako omezený počet těch, že jo? Pump. A dělají zrovna jako na 12-kovou z 12 GS, takže tam je pumpa z 12 GS. Jenže 12 GS má volej a 11 GS má váleček na brzdovku. Takže když jsem tam měl volej, tak se stávalo to, že se po čase vždycky jako začal šprejcovat spojkový váleček, dokud to jako nenabilo a nezůstalo to šprejclí, tak se to muselo rozebrat, rozhejbat a teď je tam teda brzdovka. Tak zkouším brzdovku. Tady jsou nějaký drahý chujoviny, americký. Tady to, co je pod tím, co je základní kámen, takový ty hnusný uřezaný ty hliníky, tak to je self-made. To jsme s tatínkem frézovali, tady držák na skotce si dávno, ale na to už jsou nasypaný jako drahý věci. To jsou klemy od BRPčka. Mezi který se ku podivu nevejde skoc, takže jsou vyprzněný, tak aby se tam ten skoc vešel. Takže je tam americký skoc, tlumič řízení, který prostě je osvědčený a za mě jako funguje nejlíp. A to je asi k řídítkům všechno. AliExpress. Asi tam tím teče do té nádrže teda. Což se tý pumpě musí náramně líbit teda, ale dobře. Nádrž je... Ona ta motorka prošla jako několika různýma evolucema. Z evoluce zprasená motorka ani ne v garáži, ale spíš jako v zahradním domku. A jednoho krásného dne jsem se rozhodl teda, že tu motorku udělám tak, aby se mi konečně líbila a ona tady na tom ještě takhle jako sedačka, no. Ale já jsem okopíroval s kamarádou Timovu 11 pade Viteka, který vlastně používá zadní plasty a sedačku z Husqvarny 610 TEčka a on mi změřil tu podsedlovku, jaký má udělanou, takže já jsem v podstatě podsedlovku si okopčil. Dal jsem na to ty plasty, který se musel trošku ořezat, upravit. Dal jsem na to tu sedačku a pak jsem měl 11 pary nádrž, která na to vůbec jako nešla, protože klasická 11 pary nádrž končí asi tak jako třeba někde tady. Takže jsem vzal flexu, začal jsem do toho řezat, dokud tam ta sedačka nešla. A když tam šla ta sedačka, jak jsem zjistil, že ta nádrž je ještě hrozně široká, tak se to řízlo tady takhle celý, aby se to zúžilo. Pak se na to vyplácala flaška COčka, flaška argonu, aby se to svařilo dohromady. A pak to neteklo. Až do teď. A kolik do toho naléž?
To já nevím, kolik se do toho vejde benzínu, ale řekl bych, že nějakých jako třeba 16, 17, no nikdy jako jsem se dostal k tomu, že bych to jako byl schopný změřit. Takže nádrž je částečně self-made a částečně z bavoráka. Tu podsvěvku jsem říkal, to je prostě z té uskvarny. Tohle hezký kolo, není moje. To je Sikyho, který ho má připravený na svoji stavbu, na HPNko. Já používám originální bezdušový bavorácký ráfek, který je sice těžký jako kráva. To vytáhni, ten frkal. Který je sice těžký jako kráva, ale je úplně jako, je neskutečně jako tuhej a nesmrtelný. A ráfek je prosím tě z čeho? Ráfek je z R12C, to je jako ten James Bond motorcycle. James Bond chopper, když tady třeba se podíváš, jak je to trošku nabouraný. Takže to kolo jako není ani trochu rovný, ale dokonce jsem na něm jednou jel nějaký závod, dokud se nerozpletlo úplně, ale to drží. Ten ráfek odjel 100 km na prázdným na CRSu. Jakože to jelo jenom na gumě. A pak jsem na to akorát do gumy dal novej Muse a mě to fungovalo. No co je v tom za motor? Hele, motor v tom je 11PD RSO, což je výkonnější než GSO a R-ko. Takže to má i jiný motor, než má v kopírech. Takže to má jiný motor. A proč to není 11? Protože když prorazíš víko a teče z toho volej a jedeš závod, tak ti dojde olej a s ním to kroužky. Takže pak se tam dal ten motor, který by měl mít teoreticky i nějaký ostřejší vačky. Airbox už je tam druhej, ten je tam taky RSovej, který má ten z ty trubky větší. Protože tam jsem taky skurvil. Tady ten pěkný svár. Který svár? Tady ten moc pěkný na té převodovce. To dělal můj táta. Aniž bychom vyndavali převodovku, protože ta převodovka, 11 bavorák má hroznou nevýhodu v té převodovce, protože ona hrozně ráda praská, že buď se vylomí podsedlovka z ní, nebo se ulomí stupačka, nebo se vylomí celá kývačka, nebo se to rozesere nějak vevnitř. 11 převodovka je prostě jeden velký pruser a z toho důvodu tam jsou tyhle ty hrozně velký ingoty, na kterých jsou teda namontovaný tady hodobožový maďarský stupačky, který teda jsou jako úplně bombový. Na tom ta noha drží jak přibitá. Ale tyhle ty výstuhy, ta druhá je i na druhé straně a je to vlastně dělaný tak, že všechno, co jde do převodovky a prošroubovaný skrz to, plus jsou ještě propojený mezi sebou, tak aby to bylo vlastně co nejtuší, aby se to roznášelo ty síly do celé převodovky. Náš zadní tlumič je na míru dělaný od T-Fixa, to znamená, že jsem změřil maximální vyklopení možný kejvačky a minimální. To jsme s Milanem Holim poslali do T-Fixa a oni poslali tlumič. No. Ono to tady není vidět, ale tady se někde šteluje i rychlá a pomalá komprese. Je to takový rychlá, má to rychlou pomalou rebound. Oproti ostatním to TFX říkají, že to má jako zesílenou písnici. Tohle to na 11 normálně není, to je diagnostická zásuvka, protože tam je daný svazek z 11PD už, protože jsme říkali v tom prvním videu, že ta motorka běžela jak kupa hoven a to bylo z toho důvodu, že jsem asi zredukoval elektrický svazek o nějaký důležitý věci. Než ještě předhal jsem se tam dával úplně jinou elektriku a předělával všechny konektory, aby to jelo aspoň trošku normálně. Nicméně teď to normálně nejede, protože odchází alternátor do věčných lovišť a dobí to jenom nějakých jako 12,7. Takže tohle je v zásadě taková motorka, kterou si koupíte jenom v tom, na showroomu.
V zásadě je to originál. Na vrakáči ze tří různých. No, v zásadě je to jako originál tohle. Ten koncák? Koncák je, jo, koncák není, je z 8 pade, protože Bavorák dělal 850, aby ty motorky aspoň trošku jely, tak jim dávali převod do pomala. Takže tam pomalej převod. Lidi na motorkách s řetězem řešej přední kolečko a tady se mění celý ty, no. Tady se mění celý úlový převody. No, takže toť tady děva má. A co tam je to oranžový? To je hnusně oranžový. Nenávidím oranžovou barvu, naprosto bytostně nesnáším oranžovou. Naprosto bytostně nesnáším jakoukoliv novou KTMku. Ale prostě tohle tehdy udělali a za mě to je nejlepší dvouválcová motorka, co existuje. Do terénu. Po silničních mám úplně jiný mínění, ale to dělali ve 42. No, tak odzadu. Odzadu. Původně Serko má tu zadní sekci takovou strašně dlouhou až někam sem. Tak já jsem se namodeloval tail tidy, kde to končí takhle hezky nahoře a je to udělaný tak, aby do toho neteklo. Drží tam zadní světýlko z VR450F, ale je tam vzhůru nohama. Jdeme se z Biker's Crownu. Takže má odsvětlení SPZ-ky, který svítí nahoru do toho plastu pěkně. Aha. Byly tam i blinkry, ku podivu, jakože na žádný motorce nemám blinkry. Ale blinkry jsou z AliExpressu, tady ty. Ty už nejsou, ne? A v obou dvou nějak jako upadly ty věci. A oni nejsou, ale podle mě furt blikají. Ne, tenhle nebliká. Tenhle nebliká. Tenhle taky nebliká. A nebo jenom s těma blinkrama neumíš. Nebo, to taky. Že původní výfuky na jakýkoliv 9 pade je hrozný peklo, protože vevnitř v nich jsou katalyzátory, strašně se to hřeje a vypejká to tady ten plast v té podsedlovce, který je nesmírně vzácný, protože samozřejmě už se to nedá absolutně koupit. A takže i hned z jakýkoliv KTMky originální výfuky pryč. Tady na tom Super Enduro jsou dva Leo Vinče s Leo Vinčovým midpipem. Se podívej na ten midpipe. Což jako jediný aftermarket výfuky mají. Všechny ostatní používají ty originální koncovky, ale jim se nechtělo dělat jiný šroubování do těch koncovek, protože KTMka používá takový trojúhelníček se šroubkama a je to hrozně dementní systém a nejde to pořádně zašroubovat. A takže tam je tohle. Na tom druhém serku je jenom jeden lauf, ale to je jedno. Tady je jako počkej, žádný... Jak na druhém? Já mám ještě jedno. A proč? A proč není tady? A proč není tady to jedno? To. Počkej, ten co bylo první nebo druhý teda? Tohle bylo druhý a tohle je jedno ze dvou prodaných v Chorvatsku a koupil jsem ho měsíc před Hellasem, protože moje první Super Enduro, který mám 5 let, tak jak jsi k němu přišel, k tomu Super Enduro, to by mě zajímalo. To Super Enduro první je prokletý, protože já jsem si koupil od kamaráda jako moji první motorku BMW G650X Challenge. No. A ta motorka byla příšerná. Nedalo se na tom jezdit, furt to mňoukalo. Protože BMW v době největší inovace vymyslelo to, že místo zadního tlumiče tam dá vzduchový vak. A byl to jednoválec a bylo to naprosto příšerný a tu věc jsem jako opravdu neměl rád a málem jsem se na všechny jako motorky vykašlal v té době, protože to bylo příšernost největšího kalibru. A přijedu s tím za nějakým Honzou Žlápkem. My jsme se v té době neznali, jako jo. On mi, přišla mi zpráva. Prej, čau,
já jsem si koupil exchange od Hrbka, můžu přijet? Říkám, ty vole, kdo to je? Říkám, tak přijďte. Přijel nějaký hejvul a přivez to v dodávce nebo co. A měl to nějaký rozesrenou spínačku a nějak s tím tam šteloval. Tak já nevím, co jsme ti tenkrát řekli státu tam. No já jsem tehdy neuměl ani točit šroubovákem, že jo? A dělali jste na tom nějaký servis. Já jsem to přivez a nějaký jako velký servis se na tom dělal. Jako že jsme tě odrbali tak jo? No. A potom prostě říkám, že ta motorka je divná, že... A on mi furt psal a říkám, ty vole, kdo to je? V podstatě se, jestli vám píše třeba Jirka Petrák někdy, tak se chovalo spodobně jako. Penetrák. Pro nějaký blbý dotazy mě. No a pak z toho zašlo to, že vlastně si uvědomil, kdo jsem a zjistil, že když nám bylo 18. Ne, to se stalo až později, že jsem si uvědomil, kdo seš. Já jsem zjistil, že to, že on chodí s tou, on chodí se sestrou mý bejvalý. To jsem viděl, že chodí se sestrou mý bejvalý. Ale to, že jsi tu mojí bejvalou klátil hned po mně a že mě kvůli tobě opustila v zásadě, to jsem zjistil až asi za rok a půl, vole. No a teďka jsme nejlepší kamarádi. A jeho odpověď na to byla, no myslím, že to víš. No, takže my se známe takhle. Ve všem hledejte ženskou. No. No a teda první... No a... A řešil jsem, že teda ta motorka je k hovnu, že chci něco jiného. A zeptal jsem se ho a on vůbec nevěděl, kdo jsem. A říká, kup si Super Enduro. Jako, ne a ty si ty jsi psal... Prej, já jsem mi říkal, tak si kup něco jiného, ne? A ty, a co si mám koupit? Říkal, nevím, kup si Super Enduro. A ty říkal, co je to Super Enduro? Tak samozřejmě Siki, že jo, se nejeden celý večer ponořil do internetu, zjistil, co je Super Enduro. A začal se mu to líbit. A za týden přišla zpráva, tak jsem si koupil to Super Enduro. Ale on si koupil zakletý, že jo? Já jsem tam přijel a vlastnil to týpek, který jako asi vůbec nevěděl, co má, že mu to prodal soused nebo co. A já jsem tam přijel a na té masce byl hákáč. A teda jako týpek jako dement prostě, to nejde říct jinak. Tak jako když máš na motorce hákáč, tak nemůže být jako... No teda zachránil jsem Super Enduro, ale ono se mi mstí. Zachránil jsem ho tehdy asi za 110 tisíc korun. Což je naprosto nereálný dneska. To je ono. A já sloupal jsem z toho všechny bohavné nálepky. Svastiky a tak. A svastiky a tak. A začal jsem na tom jezdit. A stal se z tebe mistr rovinek. Uměl jezdit jenom rovně. Vždycky to někde rozkulil. A pak ty vole to v zatáčce to musel přenést. No. Ale to se bavíme o Sikim teda nějakých jako 6, 7, buví kolik let zpátky. No. A ono... Tomu někdy před dvouma rokama tomu zašlo strašně ve věži, ten motor má na ETO 25 tisíc a zašlo se dít to, že kdykoliv při přidání plynu z obou dvou karpců stříká benzín kolmo nahoru. Ale tak moc, že to vymeje pěnový filtr. A nikdo na to jako nemohl přijít, čím to je. Já jsem měřil komprese, kontroloval ventilový vůle, vyměnil jsem svazek, vyměnil jsem jednotku, vyměnil jsem karburátory. Jo, jestli náhodou víte, čím to je, tak to napište do komentářů. Jo. Vyhodil jsem pumpu úplně do hajzlu, nafídoval jsem to gravitací. A super se to zkouší, že jo, protože v garáži musím nechat ohřát Super Enduro, takže nemůžu dojíchat, dusím se tam a držím ho tam tyjo v točkách jenom proto, abych zkusil, jestli ta věc vůbec jde. To je s tím kvůli těm hákáčům, že jo? No. Jste měl plynovou tu. A jako dogradovalo to do toho, že ta věc teda jako to na chvilku přestala dělat, odjel jsem s tím na drapách rally, večer jsem to vyndal z dodávky, dovez jsem to do UPčka a ráno, když jsem měl z UPčka, tak to běželo jenom na jeden válec.
ale jako nový svíčky, nový cívky, úplně všechno. A byl jsem už jako úplně nasranej. A tak můj dobrý kamarád Honza Vašík řekl, tak já ti to spravím. Od toho máme tady ten? Stan. Ono to není vidět, jo. Ale když si to zrcadlově převrátíte, tak je tam napsáno multi-air. No a odvez jsem tam... Týpek třeba dodává filtry. Yamaze, no. Gitru. Factory Yamaze. Tady Poltares jede multi-air filtry. S Airboxem. Airboxem, který dělal? Honza Brnušák. A... To je taky majitel dobrý firmy. Která se jmenuje? Jebat. Jenda baterky. Tady. Kdybyste náhodou nevěděli, co je jebat, tak to jsou Jenda baterky. Nehledejte v tom žádný zprostěrny. Taky tady mám někde jebat. No a... Ale baterku od ní nemám. Už, protože jsi zničil. Protože jsem ji zničil. A ono vlastně z toho Superendura, místo toho, aby teda jsme nějak přišli na to, co tomu je, tak jsme ho začali repasovat. Takže válce dolů, rozpůlit motor, a když to bylo všechno vyndané z rámu, tak mě napadlo, že teda jako rám přece nebudu mít v Komaxitu. Fuj, a ještě v oranžovým. Ještě v oranžovým. Ale mezi tím, než jsem to Honzovi řekl, tak Honza vzal rám a nechal ho pískovat a nandal ho do černého Komaxitu, protože se mu oranžová nelíbila. A říkám, no, ale já bych to chtěl možná nějak jinak. Tak jsem se ho odvez, nechal jsem ho u řezníka opískovat, odvez jsem ho do galvanovny a nechal jsem ho naniklovat. Takže má takovou hezkou niklovou barvu teďkon. Postupně se do toho začaly strkat věci a zjistilo se, že není šance absolutně, aby se to stihlo dodělat. Tak jsem začal řešit měsíc a půl před Hellasem, jako na čem pojedu. A furt jsem si říkal, tomu Honzovi daj tu dukárnu, já to pojedu na tý besty. Jo, když to byl vlastně plán B, že ty pojedeš na tomhle stop. A já pojedu na tý, já pojedu na Dukárny. No to by byl průser. Protože bych tě pojel. Za první, že jsi mě pojel, za druhý, tyjo, když se podíváte tamhle, ono to nejde zazoomovat teda. Ale Ducati jsou tady rozložený na díly, kam se podíváš. ty nějak to, no. No a kamarád z Chorvatska zrovna začal jako prodávat Serko. Protože si koupil dukárnu. A mě to nedalo a já říkám, OK, jestli mi uděláš nějakou hezkou cenu, tak já se pro toho víkendu stavím. Tak mi dal hezkou cenu, myslím si, že ta věc stála 6 500 euro, což je jako taky dost slušný. Ale ono totiž v Chorvatsku prodat motocykl je nesmírně těžký, protože ten market tam je strašně malej, tam prostě lidi na motorkách nejezdí. Hmm. A koupil jsem Super Enduro, který má na ETO 70 000 km nebo něco takového, což to moje, který nefunguje kvůli tomu Hakenkreuzu, tak má na ETO 20. A koupil jsem tohle. No, dobře, zpátky k tomu Lenstonu, to je důvod, proč ho máš takový trošku jako oklikou přes všechny přítelkyně a hákáče a já nevím co všechno. No a teda jako když jsem ho to přivez, tak jsme s tím jeli na Twin Rally a originální Super Enduro nádrž má 14 litrů. No. My jsme na tu Twin Rally a ty jsi do toho namontoval ty okapní roury, že jo, místo trysek. No protože on mi to prodal a říkal, mám tam tvůj airbox nebo tvůj filtr, ale mám to natryskovaný jinak, tak aby se mně to líbilo a moc to nežralo. A já se na to sednul, svesl jsem se na tom a říkám, ta motorka je úplně k ničemu. Já žádný Super Enduro nechci. To je úplně líný, to vůbec nejede. A nedalo mi to. A nastrkal jsem do toho ty trysky, které tam patří. A najednou prostě ta motorka oživla a začala být zábavná. No ale začal to žrát 14, že jo? Takže ty si koupil tuhle tu giganádrž, bohavnou, americkou. Která je naprosto příšerná, protože se nafukuje. Ano. A přišla nádrž a tady má být šroub z druhé strany do toho rámu, kde je factory díra a tady na bokách ta nádrž drží na takových čuráčcích. Čuráček?
A vepředu drží na něčem podobném. A když se ta nádrž dala dopředu, tak tady to nelícovalo o centimetr. Takže mi Honza vyrobil takovou destičku, aby jsme to tam jako mohli vůbec přišroubovat. No a v průběhu rally ta nádrž jako opravdu nabobtnala. A začaly se tady dít věci. Hele, ono se to splasklo. Jakože se zase zmenšila ta nádrž. Jo. Už to nedře. A začaly se tady dít věci, kde tady to je namazaný vazelínou, kvůli tomu, aby se ten skoc neprodřel, nebo aby se ta nádrž neprodřela o ten skoc. Samozřejmě, že Amík zapomněl poslat ještě těsnění pod víčko, takže tam je nějaká jako... Ale zase ti tady poslal ten. No, miluju takový ty krámy, kde si něco objednáš, oni ti tyho pošlou něco navíc, ale nepošlou ti všechno, co jsi koupil. Super servis. Carbon fiber. Carbon fibre poslali. No a dal jsem tam, teda koupil jsem se na to nový vidlice. Jaký vidlice? Koupil jsem se na to konvalvy. Konvely by někdo řekl. Jsou tací, který tomu říkají konvely. A odvez jsem je Otovi Kotrbovi a říkám, hele, mám super enduro, mám konvalvy, jezdím tohle, jsem takhle tlustej. Udělej si něco. A ten si z prstu vycucal nějaký spek, co do toho naskládal. A já jsem zrychlil o 10 km v hodině na průměrné rychlosti. Protože najednou jako zašlo být té motorce úplně jedno, co je před ní. Jestli tam je šutr, díra nebo kus klacku. A zašlo to být jako dost vohubu na tom. To je takový podvod vlastně. Je to takový čítování. A říkám, tyjo, to už je celkem rychlý a už se na tom jako začínám bát a není to úplně stabilní. Tak jsem ještě na poslední chvíli objednal celý horní brejle od BRPčka. Jenom kvůli tomu, abych tam namontoval toho skoce, protože já jsem skoce nikdy nejel. Kvůli tomu, že jsem říkal, že to na Super Enduro nepotřebuješ, protože to je dostatečně stabilní. No ale jakmile začneš řešit to, nebo vyřešíš teda podvozek jako perfektně, tak zjistíš, že ten tlumič toho řízení potřebuješ. Tak. Co je jako neuvěřitelně super tady na tom, je, že tam je komplet originál elektrika, která je nesehnatelná. Protože ten svazek je jedinečný pro Super Enduro. Je tam samozřejmě olověná originální baterie. Protože... Rozložení váhy, že jo? Ne. Protože jestli si někdo myslí, že když tam dá litiovku, tak mu to něco pozná nebo ne, tak by si měl jít zaběhat a radši to půl kilo schodit. Takže ale jak to... když dám litiovku místo tady autobaterie, tak ušetřím 3,5 kg, jako. OK. Předchozí majitel přemístil regulátor, protože není MOSFETový a je originálně tady takhle na tady tom plastíku a hřeje se tady od těch laufů. To je chytrý místo, jo, má, ten regulátor. Má to tendenci to chytat, no. To by jeden řekl, že to vymysleli stejní lidi, jako byli schopni dát baterku do šusplechu. To byly ty samý. To bylo vývojový oddělení KTM tenkrát. No. Zadní tlumič ze Super Enduro je naprosto nepoužitelná věc. Protože to nemá reálný PDS, takže tady to je tlumič z 990 RK nebo z 950 SK. Jsou identický. S tím, že nádobka je jiná, protože ta nádobka z toho Adventura tady naráží na podsedlák. Tohle je nádobka, myslím si, že to je rok 2009 KTM 85SX. Má to tady hydraulické štelování předpětí pružiny. Pružina je 265x140. Stupačky, ty samý maďarský, jsou jako dost dobrý. A velký. Potom tady dál je Oberon Slave Cylinder na spojku, protože to si myslím, že Oberon je 3 okroužek a originál jenom 1 okroužek. A neměl by jako vychcat, jakože ten originální odchází. Převod je 16,45 a pokud někdo někdy vám bude tvrdit, že na Super Enduro je lepší 17,45, tak ten člověk je idiot a neumí řadit.
lidi tam dávají 17.45, aby to bylo rychlejší. A je to jako absolutní nesmysl, prostě 16.45 je naprosto perfektní na tu motorku. Je dost nemožný sehnat jako v dnešní době zadní rozety. Takže tady to je Super Sprox, který bohužel teda je odporně zlatý, ono to skoro vypadá až jako odporně oranžový. A přední kolečko je z ACčka, nějaký JTčko nebo něco takovýho. 5.25 X-kroužkový řetěz, tady ten je česetácký. A... Co je tohle? To je kejmltou. To tam bylo, já to zapomněl sundat. Jak byl rád, když jsi to postavil na tom, na fotbalovém hřiště, nezabořilo se ti to jako tam mají. Jako funguje to, jo, ale je to fakt jako ohavnost největšího kalibru. Tady samozřejmě na tom originálním stojánku je nějaký navařený kus drátku tlustýho, který podle mě je na to, aby to šlo líp složit. Já když stojím na té stupačce, tak se na to furt jako šlapu. A tak první co bylo, takže jsem vzal flexu a uříznul jsem to. Tuning. Ono, ten stánek, kdyby byl tam, kde má bejt, tak by to bylo taky ideální. On je tady prostě už vohnutej. A úplně nejideálnější by bylo sem prostě navrtat tři díry a dát tam normální motocrossový stojánek od Promoto Billet. Tady musíš natočit ještě hadicový tuning. Království rychlospojek a hadic. Království rychlospojek, protože jelikož ta nádrž je tak dementní, že to tady není vyříznutý jako ten originál, tak já se nedostanu k tomu air filtru. Takže tam mám 4 rychlospojky, který úplně nenávidím, protože mě vždycky nějakým způsobem dokážou... A tady nás taky vypekli, jsme museli za Lavorem, jestli nám nedá okroužek, jo. Protože ten okroužek nabobtnal a nešlo to zapojit zpátky. Ale počkej, takže když tam máš tu nádrž, tak nejde vyměnit ten filtr, který jsi sám nadizajnoval, aby se ti líp měnil na té motorce. Jo. Takže ty jsi nadizajnoval svůj vlastní filtr, který se prodává všude po světě. Který je udělaný tak, že jde vyměnit, aniž by si sundoval ze Super Enduro nádrž. A pak si na Super Enduro dáš nádrž, aby ti nešel vyměnit tvůj vlastní filtr. To je rally. To je rally tohle. No na tom druhém serku mám nádrž vzadu. Na... To se hejbe, ne? To se hejbe, no, protože jsem s tím na tom prvním serku, když jsem to měl spadnul a je to tam... Vlastnost. Rozplizlý. Ale nechtěl jsem ji tam přendávat kvůli tomu, že mi vadí, jak z toho teče benzín na té jedné straně. No a rychlospojky tam jsou, že jo, na každý konec nádrže. To je jako na jednu stranu poměrně inteligentní, protože tady je... Ne, ta nádrž se dá sundat jako relativně rychle. Tady je přímo do nádrže ten rychlospojkový konektor, který... Aha. Má v sobě asi už bahno. Neodpojuj to. Jak pojedeme dneska na ten? Na hotel. Takže když to je čistý a není to od bahna, tak to jde poměrně hezky vycvaknout. No a pak je z nádrže do pumpy a z pumpy do karpců rychlospojka. Takže 4 rychlospojky. To jinak je to klasický Super Enduro. Včetně Super Endurovýho blatníku, který má skvělou vlastnost a to je? Že ti všechno bahno lítá do ksichtu, protože je takhle úplně stupidně krátkej. No. A tou vohavnou maskou vepředu, to je jako... To je design ze 70. let, to je tak hnusný. To je KTM design a to k tomu patří. To ne, je to hnusný. Je to, no, ale je to KTM design a to k tomu patří. A kdyby tam nebyla ta originál elektrika v tady té motorce, která není jakkoliv modifikovaná, tak tady to už je dávno pryč. A je tam normálně... zas tak hrozně se nehybe to tahle maska. Ale je to odporný, podívej se, jak to vypadá. Jako zobák. No, jako Shrek, podívej se tady na ty uši. To tam prosím vás zůstalo na rally kvůli tomu, že KTMka ve svý nejlepší náladě tam udělala blinkry bez konektorů. Tam v tom svazku prostě není konektor. A proč si neodpojíš tady z toho, z té žárovky, to nejde? Tam jsem nelez. Tam to možná jde. Ne, tady potřebuješ šroubek, tam budou do toho zapojený dva ty dráty. Na Fastony myslíš, jo? No. Tam to asi jde, no. OK. Všechny normální motorky mají konektor zatím. Bovrák to má taky tak. Pak je tam ještě nějaká mřížka na chladič, kterou jsem nikdy v životě neviděl. To s tím už jako přišlo. To je z nějakého grilu, ne? Vypadá to, no.
No a samozřejmě rally smyčka. Aby brzdovodice nelítala nahoru. Víš, co je to oblouk? Co je oblouk? V South Parku přece. Nevím. Tak když si dáš nohy za hlavu a někdo ti... Neříkej to. Neříkej to. To nebudu stříhat. No a jinak tam je teda originální pumpa. Nová originální pumpa. Na tom lidi mění, protože umírá. Já na tom druhém mám taky jinou pumpu. Ještě bychom mohli říct, co vozíme sebou za nářadí. A ne. Co chceš říkat, že vozíš sebou za nářadí? Nebo co máš tady? Já tady mám Helgel. No, tam máš děravý ty, děravý Helgel. Nikoho nezajímá, co vozíme za nářadí. Ještě bychom mohli říkat, co si bereme za trička a za spodňák. Teď se vsaď, že někdo do komentářů napíše, a co jezdíte za nářadí? A co jezdíte za nářadí? A co nosíte za trenýrky? Jste trenýrkáři nebo slipaři? Slipař snad dneska už nikdo není, ne? Jeden mi napad, který by mohl být. No, a to je všechno, no. Jo, a Motomastery kotouče. Protože jsem byl jiný vrtat do originálu a dávat tam magnet. A aby byly stejný. Jinak jezděte opatrně. New Friend X1 Pro nehomologovaný destičky za ACIčka. Ta věc nemizí, brzdí. A když jedete rychleji, tak to můžete používat jako klaxon. To je pravda, já už je mám to. Už mám třetí den. A furt tam ještě jsou a zejtra jaký nechám. Zatímco tyho Bremba ty zmizely jak lusknutím prstu. No. Tak jo, zejtra poslední stage. To do toho cíle i dotáhnu. No to doufám. Ještě ti zavolám. Honzík je pátý teďkon. A podle mě do pátého místa se dostává plaketka. To uvidíme. Ještě jsme neřekli tamhle ten tvůj tuning. Jaký tuning? Na ten poťah. Jo. Tam jak jsem změnil ergonomii té motorky, tak neustále jsem kopal do potenciometru klapky, který samozřejmě kecá do toho, kolik jde benzínu do... nebo prostě to řeší směs. A tak jsem na to udělal takovej slider. Ohavnej. Z kusu hliníku z nějakého kafé registra, který jsme předělávali u nás na dílně. A dal jsem na to M-ko, Miller Motorsport, to by to vypadalo jako Miller Motorsport Factory. Prototyp. Miller Motorsport věci jsou trošku hezčí.